Co vás jako první napadne, když se řekne Amerika? Socha svobody a newyorské mrakodrapy? Hollywood? Nebo třeba hamburgery? Právě u Ameriky a jídla dnes totiž zůstaneme. Nikoli však u ne právě nejzdravějších fast foodů. Nýbrž u dětských příkrmů americké značky Gerber, které se za velkou louží těší opravdu velké popularitě. No a výrobky téhle světové jedničky v dětských příkrmech si již několik měsíců můžete koupit i u nás. Značka Gerber byla založena již před téměř 100 lety, a to v americkém Fremontu, samotnou maminkou Dorothy Gerber, která pro svou dcerku chtěla jen kvalitní, bezpečné a lahodné příkrmy pro její správný růst, aby byla šťastná, zdravá a silná. Značka Gerber již od samých začátků až do současnosti nepolevila z vysokých nároků maminek a miminek, naopak hranice posouvá ještě dále a nabízí široké portfolio inovativních a trendy příkrmů pro potřeby každého miminka. My si dnes představíme kaše Gerber z pečlivě vybraných obilovin vhodné pro děti již od ukončeného 6. měsíce. Jedna řada kaší Gerber je vyrobena z vysoce kvalitní mouky pečlivě vybrané rýže. Kaše je tedy přirozeně bezlepková a kromě toho je obohacena i o řadu dalších prvků prospěšných pro rozvoj dětského organismu. Kaše je k dispozici buď jako neochucená, anebo v 5 atraktivních ovocných příchutích. Druhou řadu tvoří kaše z pečlivě vybraných obilovin pšenice a ovsa. Stejně jako předchozí kaše, i tyto obsahují v každé misce více než polovinu denní dávky železa a mnoho dalších vitaminů a minerálních látek pro správný vývoj miminka. Navíc stojí za zmínku i to, že nejsou uměle přislazovány. Jejich příjemně nasládnou chuť má na svědomí právě jemně rozemleté sušené ovoce, které se do nich přidává. U této řady jsou k dispozici pouze 2 příchutě, a to banán malina nebo jablko švestka, kterou máme i zde. Ať už si vyberete kteroukoliv kaši, při každém produktu značky Gerber se klade opravdu velký důraz nejen na chuť a složení, ale i na ekologii. Již po několik generací totiž spolupracují s rodinnými farmáři, kteří opravdu pečlivě vybírají plodiny, nepoužívají chemická hnojiva, živiny v půdě obnovují přirozenou cestou a splňují ty nejpřísnější nároky na kvalitu a bezpečnost vypěstovaných plodin. A co tedy říci závěrem? Amerika rozhodně není jenom mekáč. Spolu s kašemi Gerber dáváte svému dítku misku plnou dobrot s pečlivě vybranými ingrediencemi, na které si určitě pochutnají. Potěší nejen jejich malá bříška, ale zároveň uspokojí i jejich potřeby pro rozvoj poznávacích funkcí a podporu imunity během klíčového období. No a chcete-li vědět, co o kaších Gerber říkají další maminky, které je testovaly, určitě si přečtěte jejich recenze. Odkaz najdete v popise videa. Já vám děkuju za pozornost a těším se na vás zase někdy příště. Ahoj. Modrý koník CZ. Průvodce těhotenstvím a mateřstvím.